Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to zase další díl tady s Šiškou. Čau! A protože se nám minule nepovedlo moc vyřešit, co tam tady máme dělat, tak to jdem dělat až teď. Jo. A jdem vyřešit tady ten problém. A tady vlak jsme zjistili, že se asi bude nějak dát rozjet. Juhu! Jo! Ale já potřebuji otevřít ten vlak. Hloupej. Já tady potřebuju ale zase otevřít dveře. Hloupej vlak. Počkej, hele. Mám skočit pod vlak? Zapneme ho. Ne, tady asi úplně nebudu skákat. Tady jsou schody. Potřebujeme dortíky asi. Půlky. Tak jsme tady. Zas. No a já fakt nevím, co tady dělat. Já jsem nějak zapnul ten vlak. No jako asi dále. Nechce se zapnout. Ale vůbec, kde bude ten vlak? Jezdit bude. Ale kde bude? To si zjistí. Počkej, co tam za klíč? Modrý klíč, no tak to je dobrý, že jsem ho takhle sebral jen tak. Tamhle další. Tady to je hrozně moc. Kde to sakra jsem? Snad tady nebude zase budliky Ohio. Ne, to budeme dělat potom. Hihi. Ne, já nikde jsem a snad tu nebude budliky Ohio. Co jsem to zničil? Já jsem prostě zničil jen tak v okno. Musím udělat to budli. Ale já ho nebudu dělat. Já to chci dodělat, ale je to strašná blbost. No právě. A já si jí hlavně bojím. Já to dělám teď. Kde je ta blbá baba? Já prostě zdrhám. Pomoc. Já to udělal. To je zlaté. Já to dal? Ale budliky. Já jsem to dal? Ale potřebuji kartu, kterou nevím, kde je, má soused ještě. Že tady není ten lak. Sice? Jestli jo, tak Počkej, proč mi to dalo klíč zrazlej? Jo, aha. jo, já vím podle mě. Dobrý, tak jsme se dostali dál. Už tady ten díl není zbytečný. Juhu. A pak může být ještě zbytečnější. Jsem tady na nějaký zahrádce nahoře. Jsou tady ječí. Co to je, sakra? Jsem se dostal do Ohája. To jsou zvuky. Jo. K čemu to tady bylo teda? Když tady vlastně nic není. Co? Mě zase zabila soused. Já to nechápu vůbec, co se tady má dělat. Počkej. Matato. Co je sakra matato? Já jsem u nás na střeše. Tady jsou zablokovaný tady ty vchody a já nevím, jak se tam jako dostat. Mám páčidlo sice. Ale jak tam jako vypáčit, jako při skoku nebo co? Dělám. Já jsem bublej, jo. Byl jsem bublej. Tak a teď by to šlo zapnout, že by... Nevyklikej si. Proč to nejde zapojit? Tak. Žádná pávka tady není. Je tam vzadu taková řídící místnost.
Jestli to rozjedeš. Ne, já spadnu. Tak to je výborné. Já se tady budu plazit. Co to je? Já vím, kde jsi. Kde jsi sehnal ten dešník? Nevím, ale... Tak, protože jsme našli další část, tak tady našli jsme kartu a další věci, takže budeme pokračovat. A tady jsme se dostali. Musíš mě najít, já jsem před sousedovou barákem. Potřebuji dešník tady. Dešník potřebuji tady vyskákat nějak, ale... Tady vlezem nahoru. Tady vylezem nahoru a exit. Mám ti dát sem před tu kartu? Jo, otevři ty dveře. A jaký? To je od sklepa. Karta. Jo. Co jsi našel? Počkej, toustovač. Já jsem někde a jdu do toustovače. Ale, to se zapnu. Já to tam neumím dát. Co to je? To tam nefunguje. Jak se k tomu jenom přibliž? Já se k tomu ušetřím. No, nevím, co tady mám dál dělat. Prosím tě za mnou. Jak asi, když jsem v minihře? Jdem do sklepa. Tamhle ta část. Já tě vidím. No, ve sklepě. Nový sklep. Окей, я не родаги. Bardzo жалаповать на мой накал. Лики. Nová televize, že jo? Nový zvuky televize. Kde jsi? Bojím. Velice Já se holo. leknu. Nebo jako nelek, ale... Kde jsi? Já tě ztratil. To mi je jedno. Tohle je exit. Někdo dejchá. Co nesmí. No právě, no. Musíš mi vyskočit na hlavu. Pojď zase. No, ale kde jsi? Už tě vidím. Darek. Tudy. Tady někdo dejchá, proč si to tady poslechnu. Jo. Pojď skákat. Na hlavu. Jsi tam? Ne. Jsi tam? Jo, jsem. Tak otevři dveře. Lez tam. Lez dovnitř do těch dveří. Já jsem v nich. Loading, jo! Loading. Už jsme se někam dostali. Asi. Konečně. Akt finální. Tak to jdem dohrát prostě. Rovnou, konec, poslední díl tady. Co to má být? Nevím. Dar souseda. Nevím. Můžu chodit tadyhle. Ahoj sousedé. Toaster, to si pamatuju. Tam se musí chodit. Do toasteru. Vždycky toaster, jo. To je brutální, ten toaster vždycky. A co dělá toaster? Odpálí tě do vzduchu. Ale brutálně vysoko. Dobrý. Jo, aha. Ono,
já tady levituju. Potom bílem. Aha, takže bude muset být 2. Musíme do toastru. Jsou tam 2 místa, přesně pro 2. Tak pojď, Já trošku spadnu. vylez. No, a potom se dostaň takhle do toastru, jo, potom. Pojď za mnou rychle. Rychle. Pojď. Co to má znamenat? Ta hra mě normálně nemá ráda. A musí se dostat do toastru takhle, jo? Viděl jsi to? Ne. Tady, jo. Prostě se dostaň do toastru, to je všechno, co potřebujeme. Já to prostě udělám za tebe. A tady to potom zmáčkneš, až ti řeknu, jo? Jo. Tak. Už to zmáčkni. Jo, a nemačkej to teď, jo? Už potom. Mám to zmáčknout teda znova? Ne. Mám to teda Ne, mačkat ne, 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 znova? ne. Až ti řeknu. Tak teď, zmáčkni to. Zmáčkni to. Zmáčkni. Už to nemačkej, dobrý. Ještě to zmáč. Ne, už ne. Já se budeme to sakra. Zmáčkni to. Už to jenom rozbilo nějak. Zmáčkni. Už to zmáčklo. Co to je? Nahoru, ne dolů. To je jaký rozbitý. Jo, už to jede nahoru. Konečně. Dešníky. Spadly tam nějaký... Dešníky potřebujeme, ber všechny. Jakýkoliv dešník potřebujeme. Počkáme, až spadnou dolů. Ber jakýkoliv dešník, protože ho budeme potřebovat. Ne. Jo. Do jakýho mám jít, sakra? Já už jsem na tom stranu. Jsem tady na téhle blbosti. Co mám dělat? Tam vidět. Já to sám nevím. Ty mi tady říkáš, co mám dělat. Úplně ne, ale to je jedno. Jdu jsem na tlačítko. Jde zmáčknout, hotovo. Nerozumím tomu tady, prostě je to rozbitý tady, hrozně, nechápu to. Tady už nejde nic dělat, prostě to je rozbitý. Hotovo. Tam by se měl propadnout správně, nefunguje to, takže tady máme konec Hello Neighbor. Ale nedohrál jsem. Nedohráli, ale konec.